Máme tady další kousek z fantastické nabídky americké firmy ProTool. Větší integrální nůž. Tuším z oceli 1075, ty menší jsou z 1095, ty větší z 1075. Přesně podle pokynů výrobce ocelí. 1075 je vhodnější na delší čepele. 1095 samozřejmě taky, ale 1075 by měla být v tomhletom delším provedení odolnější. Pěkný integrální nůž, jednoduchý, pěkně zpracovaný. Za ty peníze krásný výbrus, musím pochválit, protože je mnohem dražší nože. Ten výbrus z pravidla ani takovej nemají. Střenky se nabízejí sami, na to přijde každý bez se rady ode mě nebo od někoho jiného. Že to někdo myslel vážně, je celkem vidět i na pouzdru. Velice pěkně zpracovaný, to nebude šitý ani v Mexiku zřejmě. Podle toho se pozná. Je opravdu pěkně ušitý. Takže žádný. A jo, co mě potěšilo, je použití té elastické gumy. Když by si někdo dělal práci a tu gumu vymyslel, tak proč ji nepoužít tady, kde je vždycky problém s patentama. Ta guma hodně pomůže. Jinak se to musí různě namáčet a natahovat. Pěkný pomocník.